Tak, medeme to v pohotovostním režimu a můžeme dát volbu. Automat, ručně doleva, ručně doprava. Automat, ručně doleva, ručně doprava. Takže ručně doprava, start. Kontrola otáček. A přidáváme 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 je maximum. A se ubíráme 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20. To je zřejmě minimum. Stop.